A hlavně posloucháte pořad Rozjedeme to a dneska se bavíme o projektu Creative Mornings neboli Kreativní rána. Lado, pověs mi, my jsme se bavili o tom, že Kreativní rána jsou v 99 dalších zemích světa. Byla ses takhle někde podívat, jak to funguje jinde? Měl jsem tenhle projekt, změnil trošku přemýšlení o cestování, protože já teďka kamkoliv jedu, tak se koukám, jestli Creative Mornings tam nejsou. A já jsem byla zrovna před pár měsíci, jsem letěla do Ameriky, jako na dovolenou, byla jsem ve Washingtonu. A třeba v New Yorku nějaký kamarády máma, ten Washington pro mě byl hodně anonymní město. A pak mě to přesně v hlavě sepnulo, jsem se podívala, jestli náhodou tam nejsou Creative Mornings. A náhodou bylo. Náhodou byly a náhodou v ten termín se konala i přednáška, takže jsem napsala organizátorům, že jsem z Prahy a že bych se moc ráda přišla podívat. A hrozně mi to změnilo pohled na to město, protože to anonymní město, kam člověk jde do muzea, do kavárny, možná se podívat jako k Bílému domu, tak najednou ho vidí trošku očima těch lidí, kteří tam žijou a dá si s nima kafe a jsou schopný si s nima otevřít nějaký jako hlubší témata. Probíhá takhle ve světě úplně to stejně jako tady u nás v Praze? Je to úplně stejný, že přišlo ti, že si jak kdyby se byla v Praze na Creative Mornings nebo tam bylo něco jinak? No, já myslím, že to hodně ten tón tomu udává ten tým. Vždycky se kolem každého města se nabalí trošku jiná skupina lidí a na základě toho potom vypadají ty přednášky. Každý tým tomu dá trošku jinou energii, zve si jiný lidi. Co nás všechny jako města spojuje, jsou hlavně ta témata. Takže pokud si třeba někdo řekne, že ho zajímá téma education, které bude v prosinci, tak se může vlastně na našem webu podívat úplně napříč celým světem, jak to téma, které město uchopilo. My jsme s ním třeba, když jsme měli téma space, tak my jsme vlastně nevěděli, jako je to vesmír, nebo je to prostor, nebo jak to téma máme uchopit. A tehdy nám došlo, že vlastně v tom je ta krása toho projektu, že každý si to uchopí trošku jinak. Takže v Americe třeba měli lidi z NASA, kteří povídali opravdu o vesmíru. A my jsme třeba měli Benjamina Tallise, který vlastně mluvil o hranicích, který ten prostor jako takový definují. Takže i v tom je pestrost toho projektu. Takže i tohle to všechno jsou Creative Mornings. Pokud vás to zajímá, mrkněte se na jejich stránky.